OK, takže je zde další týden a to znamená, že je čas na další stará anime. A dnes budeme začínat s anime s názvem Etizace politiky. O čem to bude? Těžko říct, jdeme to zjistit. Takže píše se rok 1926 a vypadá to, že zde máme první využití anime jakožto politického nástroje. Protože etizace politiky je anime, které si na zakázku nechal udělat Goto Shinpei, což byl japonský politik, ale nejenom to. Goto Shinpei byl opravdu zaneprázený člověk, protože během svého života působil jako ředitel jihomančuské železniční společnosti starosta Tokia, byl to první generální ředitel NHK, což je vlastně japonská a česká televize, byl ředitelem Tokušovské univerzity, vedoucí civilních záležitostí na Tajvanu, byl to první vedoucí japonských skautů, což mimochodem v tomhle anime můžeme vidět, jaká byla japonská skautská přísaha a ta zněla asi nějak takto. Budu respektovat boha a císařskou rodinu, zasvětím se lidem, společnosti a národu a budu dodržovat skautský kód. Což nezní úplně nejlíp, zvlášť co se týče věrnosti císařské rodině a svému národu. Ale pak jsem se podíval, jaká byla skautská přísaha u nás za první republiky a ta zněla takto. Slibuji svou čest, jak dovedu nejlépe, milovat vlast svou, republiku československou a sloužit ji věrně v každé době. Plnit ti povinnosti vlastní a zachovat zákony skautské, duší i tělem, býti hotov, pomáhat bližnímu. Což není tak špatný, jako ta japonská přísaha, ale pořád tam jsou takové ty zvláštní národnostní tendence. Ale chápu, že tehdy prostě byla jiná doba a jiné historické okolnosti. Každopádně zpátky ke Gotošimpejovi, protože ještě jsme neskončili s výčtem všeho, co dělal. Protože ještě potom všem sloužil jako minister komunikace, minister pro koloniální záležitosti, minister vnitra a minister zahraničí. Musím uznat, že to byl opravdu velice zaneprázněný člověk. A když jsem se na něj tak koukal, tak co se táhne na jeho kariérou, tak je několik věcí. A jedna z nich je jeho snaha o prosazení univerzálního volebního práva pro muže. Protože až do roku 1928 v Japonsku mohli volit pouze ti lidé, kteří odvedli určitý počet peněz na daních. Což znamenalo to, že politiky volilo jenom určité procento nejbohatších lidí. Což není úplně nejreprezentativnější volební systém. A právě Goto byl jeden z lidí, kdo se hodně prosazoval o zavedení univerzálního volebního práva. Pro muže což je rozhodně cool věc, za kterou si zaslouží pochválit, i když je to pouze pro muže, takže jako rozhodně to, rozhodně to není dokonalý, ale rozhodně je to zlepšení oproti tomu, co bylo předtím. Každopádně, ale jak jsem se koukal dál, tak Goto rozhodně není bez chyby, protože podle všeho to byl velký zastánce pan Azijství, což vlastně hodně, hodně, hodně zjednodušeně znamená to, že Ázie by měla být víc jednotná a měla by se starat hlavně o to, aby se ochránila před ostatními světovými mocnostmi, které se jí snaží zničit což je myšlenkový směr, který vychází z velice, velice složité historické situace, která v Asii, v tu byla, do které se nebudu pouštět v tomhle videu, možná v nějakém budoucím. Každopádně to je důležité vědět. Goto byl z, zastánce za pan Azíství, ale co jsem si tak čet, tak to na mě působilo tak, že jeho představa pan Azíství vypadala spíš tím způsobem, že Japonci by měli všechno vládat. Protože poté, co Japonsko vyhrálo v první čínsko-japonské válce a tím se vlastně zajistilo oblasti Tajvanu, Koreji a Manžuska, které Mančusko se teda pak více zajistilo japon, vítězstvím v rusko-japonské válce. Každopádně, po té, co byl ředitelem v jeho železniční společnosti, tak se dostrazoval o to, že Japonci by měli jít i dál na jich do Číny. Což je jasné, co to znamená. Dobré, ale zpátky k tomuhle anime. Toho anime je vlastně hodně to, jak se Goto Shimpei snaží své politické názory ukázat nějakou střebovatelnou formou normální populaci. Takže je zde hodně analogií, jsou zde takové ty klasické řeči, že všichni politici mají akorát prázdnou, prázdnou hlavu a zajímají se jenom o sebe. A je právě na vás, abyste zvolili ty politiky, kteří se o vás budou zajímat a kteří skutečně udělají tuhle zemi lepší. Takový ty klasické věci. A o čem to taky hodně je, tak je právě o univerzálním volebním právu. Přednáší zde problémy, které představuje volební právo, které vlastně funguje ještě v té době, co je tohle anime vytvořeno a říká výhody univerzálního volebního práva a různé věci, jakými to jiní lidé můžou kritizovat, ale proč tahle kritika vlastně není moc dobrá. O tom vlastně je to Je to hodně textu, který se objevuje často poměrně kreativním způsobem. Je vidět, že se autoři opravdu snažili, aby i když to je jenom text, tak aby to bylo nějak vizuálně zajímavý. Ale pořád je to povětšinou jenom čtení, občas nějaká ta analogie a to je tak všechno. Hlavně je tam prostě ta politická myšlenka, kterou se autor snaží sdělit. OK, a druhé dnešní anime bude Bojdoku No Denpa, nebo také Šíření nemocí. Takže jdeme na to. Dobře, takže tohle bylo zajímavé, protože o čem tohle anime bylo, tak bylo o tom, jak se šířejí mikroby. A o tom, co bychom mohli udělat proto, abychom snížili šíření mikrobů a různých nemocí v populaci. Takže vlastně, co je nám zde ukázáno, tak je, že zde máme mikrob, který se od jednoho člověka šíří na dalšího člověka a od toho se šíří na dalšího člověka a to většinou pomocí předmětů, kterých se jednotlivý člověk dotkne. Je zde hodně řečeno to, abychom například věci neměli v řekách, protože řeky jsou jako dost špinavý a hlavně čím víc lidí měje věci v řekách, tím více ty řeky zase Jako tohle, tohle nemíte věci v řekách je asi nejméně aktuální věc na téhle věci. Ale pak zde máme víc aktuálních věcí. Protože je nám zde například řečeno, že je vždycky dobré, když máme tu možnost dezinfikovat věci, ze kterých jíme nebo kterých se dotýkáme. Ale co je ale nejlepší věc, tak je zde také řečeno, že pokud chceme zabránit šíření mikrobů, tak jedno z efektivních nástrojů toho je, když budeme všichni nosit roušky. Hmm, jakáž to zajímavá myšlenka. Co je tedy potřeba říct, tak v tomhle anime se co se týče efektivity roušek mluví spíše o tom, jak zabraňují mikrobům, aby se dostali k vám, což jak už bylo milionkrát řečeno, to není hlavní důvod, proč bychom měli nosit roušky. Měli bychom nosit roušky hlavně kvůli tomu, abychom my nešířili věci od nás, ne aby se věci nosily k nám. Ale na druhou stranu, tak teďka, když už jsou nakázaný respirátory, tak respirátory by měly ochránit i toho, co tu roušku nosí a nejenom všechno okolo něj, což je dobrý. Ale v tom anime se mluví hlavně o ochraně toho, co nosí ty roušky. OK. Ale to je vlastně jediná věc, o které tohle anime je. Je to 14 minut toho, jak se určitá bakterie šíří z jednoho místa na druhé, a to do takové míry, až se nakonec rozšíří po celém Japonsku. Přičemž během toho jsou nám dávány různé rady, jak tento přenos minimalizovat. Jsou zde některé jako hodně validní rady, jako třeba dodržujte základní hygienu, dezinfikujte věci, noste roušky a některé trošku méně efektivní rady, jako třeba to, že bychom měli věci dávat na světlo, protože to zabíjí mikroorganismy, což se zakládá napravdě, opravdu UV záření zabíjí mikroorganismy, takže to jako není úplná blbost, ale zase co se týče efektivnosti, tak to není jednoznačně na takový úrovni jako všechny ty předchozí věci, co byly zmíněny. Ale jako je to věc, co funguje. Přičemž ještě zde autoři docela dbají na zodpovědnost jednotlivých lidí, protože je zde několikrát zdůrazněno, nebuďte nedbalí a nebuďte líní. Svojí nedbalostí akorát ohrožujete lidi kolem sebe a to je něco, co určitě nechcete. Takže nebuďte nedbalí, nebuďte líní, noste roušky a zatím se mějte. Čau.